Je to v podstatě to, co máme nyní, tedy fiat měna, ale bude zcela digitální, což znamená, že bude absolutně pod kontrolou vlády a centrálních bank. Takový systém by státu poskytl plný přístup k podrobnostem všech transakcí a také možnost odříznout jednotlivce od peněz pouhým přepnutím digitálního spínače. Generální ředitel banky pro mezinárodní platby nedávno světu sdělil, že skvělá věc na digitální měně centrální banky je to, že mohou sledovat úplně každou transakci. Máme tendenci vytvářet ekvivalenci s hotovostí a v tom je obrovský rozdíl. Například u hotovosti nevíme, kdo dnes používá například 100-dolarovou bankovku, nevíme, kdo dnes používá 1000pesovou bankovku. Klíčovým rozdílem u CBDC je, že centrální banka bude mít absolutní kontrolu nad pravidly a předpisy, které budou určovat použití této formy závazku centrální banky a také budeme mít k dispozici technologii, která to bude vynucovat. Právě vám řekl, že pokud si nesmíte koupit čokoládu, vaše peníze nebudou fungovat na nákup čokolády. Pokud nesmíte jet dál než 5 kilometrů od svého domova, vaše auto nebo vaše peníze nebudou fungovat dál než 5 kilometrů od vašeho domova. A tato pravidla mohou být diktována a kontrolována na zcela centrální úrovni. Digitální měny centrálních bank jsou programovatelné. V podstatě to tedy znamená, že jde o mnohem snazší způsob prosazování agendy, politické agendy. Například Světové ekonomické fórum hovoří o zavedení emisních povolenek. Každý jednotlivec tedy dostane určité množství uhlíku, které smí vypustit do atmosféry. S digitální měnou centrální banky se to stane mnohem efektivnější, protože kliknutím na tlačítko doslova jen naprogramujete peníze. A tak pokud si z jakéhokoliv důvodu jeden týden koupíte příliš mnoho hamburgerů, příliš mnoho párků, nebo když půjdete natankovat do auta, vaše peníze mohou být zamítnuty. Mohly by být zamítnuty jednoduše proto, že v podstatě spotřebujete příliš mnoho ze své emisní povolenky. Nebo i když si jdete koupit letenku, může být zamítnuta. Je tedy mnohem snazší prosazovat politickou agendu a politické ideologie, když máte peníze, které lze naprogramovat pouhým kliknutím na tlačítko. Ve skutečnosti to dává vládě téměř úplnou kontrolu nad našimi životy, protože můžou jednoduše stisknout tlačítko a zavřít naše bankovní účty. Ne, to by přece neudělali, že ne? No, přemýšlejte o tom. Ti kanadští řidiči kamionů si legálně a podle předpisů jezdili s kamiony. Ale přišla legislativa, která požadovala, že pokud nebudou mít dvojitou vakcínu, nemohou dál jezdit s kamiony na dlouhé vzdálenosti. A oni protestovali a nakonec jim kanadská vláda zrušila bankovní účty. Kanadský premiér Justin Trudeau se odvolává na mimořádné pravomoci proti řidičům kamionů, kteří protestují proti povinnému očkování. Banky jim nyní mohou zmrazit osobní účty. Pokud je váš nákladní vůz používán při těchto nelegálních blokádách, budou vaše účty zmrazeny. S digitální měnou centrální banky, pokud nezastáváte správný názor, pokud nejste dobrým občanem, pak budou tyto peníze naprogramovány tak, aby byly použity absolutně proti vám. Náš předchozí kancléř a nyní nezvolený premiér Rishi Sunak tomu zjevně velmi fandí. Digitální měny centrálních bank by mohly být digitální verzí peněz, něco jako digitální bankovky. To vše je součástí širšího příběhu digitálních inovací, které přinesly výhody milionům lidí po celém světě i ve Spojeném království. Jaké by byly výhody pro širokou veřejnost? Snadné používání by podle mě bylo jedinou výhodou. Pohodlnost a tak to chtějí prodat. Argumenty proto jsou jasné. Bude to rychlé, snadné, jednoduché placení. Nebudou s tím žádné problémy, žádné rozsypané drobáky kolem. Argumentů proto bude spousta a spousta. Všechno ostatní vám ale neřeknou. Neřeknou vám, jak to bude naprogramováno. Neřeknou vám, že je to špionážní měna. Neřeknou vám, že se snaží postupně odstranit hotovost a že chtějí sledovat úplně všechno, co děláte. Nevýhody rozhodně převažují nad výhodami, pokud jde o programování výhod a podobně, protože tyto peníze budou moct také vypršet, o tom se málo mluví. V dobách ekonomické nejistoty centrální banky rády tisknou více peněz, aby stimulovali ekonomiku. Ale mohli bychom se dostat do bodu, kdy místo toho, aby tiskli peníze, řeknou, no, pokud neutratíte 10% svých úspor v příštích 3 měsících, tak tyto peníze vyprší. Jednoduše proto, že potřebují, aby tyto peníze změnili majitele. Když budu chtít zdvojnásobit daně a prostě vám je seberu z účtu, žádný problém.
Mohou vám strhnout daně, aniž byste se museli obtěžovat s jejich placením. Mohou rozhodovat o tom, co pro ně bude mít přednost. Toto je Richard Werner, nejlepší světový odborník na centrální bankovnictví. Nikdy také nemluví o povaze CBDC, jak vlastně bude vypadat. O tom nikdy nemluví, ale slyšel jsem jednoho evropského centrálního bankéře říkat, jak to bude vypadat. On to viděl, byl pozván do jedné ze starých centrálních bank v Evropě, které to velmi podporují. Ukázali mu to. A víte, on je vrchním výkonným ředitelem jiné centrální banky v Evropě. A není důvod se domnívat, že mi vyprávěl jen nějaký příběh. No prostě bylo to asi takhle velké a bude to implantováno pod vaší kůži. Takže takový je plán. Měl jsem přítele Nicka Rockefellera, který patřil do rodiny Rockefellerů. A jednou z věcí, o kterých jsme se bavili, byl konečný plán bankovního průmyslu, čeho chtějí dosáhnout. Konečným cílem, který mají tito lidé na mysli, je vytvořit jednu světovou vládu, kde budou mít všichni implantovaný RFID čip. Všechny peníze budou muset být v těchto čipech. Žádná další hotovost už nebude. A to mi řekl přímo sám Rockefeller, toho chtějí dosáhnout. A vy se stanete otrokem. Stanete se nevolníkem těchto lidí. To je jejich cíl. Cílem této manipulace bylo, a je již velmi dlouho, přimět světovou populaci, aby považovala za dobrý nápad nebo jedinou možnost za daných okolností, které jsou zmanipulované, vytvoření jedné světové vlády, Světové centrální banky, která by spravovala všechny finanční transakce na planetě, světové měny, která by nebyla mincemi a bankovkami, ale pouze elektronická. Vytvoření bezhotovostní společnosti, pro kterou z toho vyplývají zásadní důsledky pro svobodu. Obyvatelstvo opatřené mikročipy, které by bylo napojené na globální počítač, což na první poslech zní mnoha lidem bizarně, až na to, že jsme tomu nesmyslně blízko a tato technologie již existuje. Tony Danner stojí na nové technologické hranici. Čip v jeho ruce mu umožňuje nastartovat auto, otevřít dveře, přihlásit se k počítači a koupit si občerstvení v odpočívárně, a to vše pouhým mávnutím ruky. Naskenuju to u kiosku, objeví se to na něm a pak k dokončení platby přiložím svůj RFID čip. To nejmodernější na Hannesi Hjortbladovi není telefon v jeho ruce, ale mikročip, který má ve skutečnosti uvnitř ruky. Drobný implantát se ve Švédsku postupně stává součástí běžného života. Tisíce lidí již mají mikročipové implantáty, které používají v každodenním životě. Mávnutím ruky si zajistí vstup do posilovny, potvrdí svou identitu nebo provedou platbu. Snaží se převést celý finanční systém do digitální podoby. A my se tomu snažíme zabránit, protože, a je mi jedno, jestli je to digitální měna centrální banky nebo vaše karta Visa, jakmile budete mít 100% digitální měnu, můžete mít centrální digitální kontrolu. Použití hotovosti je jednou z věcí, kterou můžeme udělat proto, abychom tím tvořili velkou překážku pro centrální plánovače při zavádění CBDC. Pokud můžete, používejte hotovost každý den. Pokud se vám podaří přesvědčit 10 členů vaší rodiny a přátel, aby udělali totéž, a pak přesvědčíte 10 členů jejich rodiny nebo přátel a budeme to šířit virálně, dojde k revoluci. Každý z nás má moc změnit celou tuto situaci. Máme moc to zastavit. Jediný způsob, jak se jim to může podařit, je, že lidé jako vy a lidé jako já budou sedět na zadku, sedět na gauči, nevstávat, neukazovat se a souhlasit s tím. Když se podíváte na globální kontrolní síť, jsme to my. My lidé, kteří ji financujeme, chodíme do práce a budujeme ji. Utrácíme v ní peníze. My ji podporujeme. Podporujeme lidi, kteří ji vedou. A máme moc to zastavit, protože jich je málo a nás je mnoho. A když jim prostě přestaneme pomáhat, oni to nedokážou. Každý má moc, každý člověk, protože když se sejde celá skupina lidí, i když má každý z nich trochu moci a dáte to dohromady, tak teď mají moc velkou. Teď mohou donutit vlády, aby si dělali, co chtějí. Myslíte si, že sněhová vločka je bezmocná, dokud si neuvědomíte, že když se jich sejde dost, mohou uzavřít New York. Po celém světě bojují miliony a miliony lidí. Lidé se brání všude, všude a je to velmi významné.
Lidstvo nechce být ovládáno. Svoboda pokaždé zvítězila a pokaždé to vypadalo beznadějně. To, o co se pokoušejí, je natolik proti základní moudrosti vesmíru, že neuspějí. Nemáte co ztratit, když s tím budete každý den bojovat až do konce, protože alternativou je něco, v čem nejenže nechcete žít, ale ani nechcete potom všem dorazit k nebeské bráně a říct, že to vaše duše přijala.